Hola amigos, oceňte dolů v komentářích tenhle ten úhel natáčení, protože mně přijde super a strašně se mi líbí. Po roce je to tady zase zpátky. Mistr Hrdlička má narozeniny. Tentokrát je to ale takový víc special, protože má 25. narozeniny, takže čtvrtstoletí, takže mu oficiálně táhne na 30. No a stejně jako minulý rok, když jsem ho překvapil cestou do Amstru, i tenhle rok jsem se rozhodl, že bych to mohl tak nějak okořenit, ozvláštnit. Já prostě nevím, ale mám v hlavě nějak zafixovaný, že ty zážitky jsou víc prostě než materiální věci nebo hmotné věci, takže i tenhle rok jsem se ho rozhodl někam uníst. Když jsem tak přemýšlel nad destinací, tak jsem si vzpomněl na to, že Honza má hrozně rád takovou tu estetiku a lifestyle Itálie, takže jsem se koukal na Itálii a málem jsem se převrátil, protože Itálie je extrémně drahá a vůbec se mi to za ty peníze nelíbilo, takže prostě vůbec to nebylo worth the money. Ale následně jsem si uvědomil, že hned vedle Itálie je Francie. Ano, maturoval jsem ze zeměpisu. No a hned za hranicema Itálie je takový městečko Marseille, který já mám v hlavě zafixovaný, protože vím, že tam bydlí Honzův oblíbený návrhář Jacquemus. Takže jsem nám koupil letenky, ubytování, Honza dostal za úkol si nechat celý ten týden kolem svých narozenin volnej a já jsem pro něj vytvořil takovej seznam věcí, který musí udělat, který si musí zabalit a dal jsem tam takový mini easter eggs, nakreslil jsem takový kloboučky, kterýma je Jacquemus známej, což ale podle mě stejně vůbec nepochopí, takže v pohodě, we are safe. No, takže teď oficiálně na to asi může mít. Už míla. Objednal jsem dneska z Losterie takovou přednarozeninovou večeři, tady má Honza svoje antipasty, protože jí salát, jo, tady má svůj další salát, já jsem si objednal teda pizzu jako normální člověk a ještě mám v lednici dva dezerty, takže přemýšlím, že u dezertu bych mu mohl dát tu obálku, pokud teda stihnu mu tu obálku dát předtím, než ten dezert sežere, což bude docela výkon. Ok, dezert jsem se tím nějak ochránil, ubránil, je tady. Jelikož už je 7 večer, tak si myslím, že je čas na to předat takovou první indicii nebo plán toho, co se bude zhruba dít. Jdeme na to. Dáš mi 30 sekund, abych mohl koukat tenhle týden? Ne. Můžeš mi říct, co se bude dít v následujícím týdnu? Letíme do New Yorku. Beverly Hills, baby! A teď realisticky. Můžeš mi říct, co se bude dít v následujícím týdnu? Já nevím. Dobře, on je trošku pomalejší, takže zkusíme znovu. Můžeš mi říct, kdo má nějakou významnou událost? Jo, takhle, oni to ještě neví. No, já mám samozřejmě narozeniny, ale myslíš já si jsem v takovém rozkolu, že prostě tady ten věk už se neslaví. Nebo možná tenhle rok ještě, jo, mu bude ale 30 skoro. No to, no bude, no. Myslíš si, že tenhle rok byl takovej tvůj, jakože, záslužný rok? Ano, já čekám tenhle rok, čekám nose job, nakupování na Beverly Hills a hubu přifouknout. Já letos budu takový Dobře, skromný. dobře, takže tenhle rok říkal, že nic nechceš. A ještě Maledivy. No, takže tenhle rok to přežijeme bez dárku, tenhle rok nebude takovej materiální, ale bude spíš o tom duchovnu. Měli jsme večeři a já si myslím, že je čas na dezert. Ne, to já nemám hlad. Běž pro ten dezert. Mám to vzít i s tou nivou? Ne, stačí ta obálka. Půjdeme si sednout do obýváku jako kultivovaní lidé. No, jako číst na hlas? No, jako o Vánocích v takových těch amerických filmech. Co vzít sebou? Oblečení na 6 dnů, pátek až středa. Jaký oblečení? Kdyby když přečteš další bude, tak se tam dostaneš. Já to nechci přeskakovat totiž. Odbavené zavazadlo max 20 kg a jednu malou tašku. Připravit se na cca 30 stupňů teploty, slunce, vzít si plavky. Jak se mám během... Jsi dneska dával hrozně tučný jídla, takže... Jak se mám během 12 hodin připravit svou postavu na 30 stupňů? A měl jsem salát na oběd. No ale máš tam ty jahody s krémem ještě na ten dezert. Ale to jsem ještě nesně. No ale bez taky sníš. To je pravda. Opas ve starý a bez pasu mě to nepustí. Zdrží bychom na Slovensko. Možná jdem na Slovensko. Já ti moc děkuju za ten dárek, ale je to napsaný odjezd 7.50. Ne, 7.45, já jsem dal 7.50, tak je to 7.45 nakonec. Takže musíme... Ne, děkuju. Zítra musíme stavat 6.45. A proč tady jsou ty hamburgery nakreslený? To je klu, ale ty na to nepřijdeš, takže ani na to neskoušej přijít, aby jsi se obral o překvapení, tak je, bude se tím nechom. My jdeme na Kloboučníkové ostrovy, ale to vypadá jak klobouk. Vypadá to jak klobouk.
Co znamenají ty klobouky? To nejsou klobouky. UFO. Neřeš to. My letíme do Vegas? Za pár hodin se s vámi uvidíme. Počkej, tak ale mi to řekni. Later. Máme tady momentálně obrovský stav nouze, protože pan Hrdlička nemá co na sebe na cestu. Jsem nahý. Poslal jsem mu první nápovědu. No, a ty přemýšlíš nad čím? Itálie. Jak non priority. Tady zase někdo ušetřil. Marci, kde to je? No, já jsem si myslel, že on ani nebude vidět, kde to je. Je to jih Francie. Takže a bonjour. A on je vlastně Francie. Takže bonjour. Oui, oui. I tenhle rok jsem si pro Honzu připravil něco speciálního, ještě v něčem speciálnějším. Takže tenhle rok na tenhle ten trip narozeninovej nevyrážíme jenom my dva. A to Honza za chvilku zjistí. Víš, co jsem ti říkal celou dobu, co jsme tady tohleto plánovali? Že jsi nám brat pas. Ne. To já nevím. Já jsem celou dobu říkal, že ti někam beru. No, a nebereš, nebo co? Teď máš za úkol jít za roh do Póla. Co budu dělat? Běž. Všechno nejlepší. Já jsem celou dobu říkal, že tě na narozeniny vezmu na Chodov. A jelikož jsem tě nevzal na Chodov, tak jsem musel přivést Chodov k tobě. On podle mě vůbec nechápe. Tvé narozeninové překvapko dorazilo. Můžete reklamovat? Tak už jsme v letadle, tady tahle ta se možná poblije, tenhle je hezký holkínka. A teď máme před sebou dvouhodinový let. Tak jsme se dostali z letiště na naše ubytování, teda ještě nejsme v něm, jsme tady, jsme vešli do budovy a otevřeli jsme si. Představte si, že jsme udýchaní, jsme spocení a teď vejdeme do té budovy a tohle je to první, co uvidíme. Tyhle ty schodečky nahoru. Nevíme, jestli nás čekají jedny, dvoje, troje, nevím. Mně se zdá, že je to první patro. Pohoda, já hodám. Tak náš check-in začíná až za 2 hodiny, takže jsme se tam zatím do toho apartmánu hodili zavazadla. A teď jdeme na nějaký jídlo. Andrá tady vybírá nějaký reštiky, protože Andrá má ráda velmi, velmi mořský plody, tak jdeme určitě na nějakou chobotnici. Ale tady jsou chobotnici. Všechny, jenom mořský plody mají. A ukážu vám tu ulici, jak to tady vypadá, je to takový hezký. Tady bydlíme, tady máme balkónek nad námi, to vám pak ukážu všechno a tohle je ta ulička. Tady nic není. Přijeli jsme do Francie a jako první pojedeme do Thai Street Food. Ano, já nebudu žrát žádný ty vaše... Tady budeš žrát. To ani nestihl natočit, ale byli jsme na jídle. Andrea se překonala a dala si rybí burger. Ale já jím ryby, ne ty příšery, kalamáry, to co měli oni. My jsme měli kalamárský burgery. Jaký byli? Moc dobrý, vy? Dobrý, s kalamárama. OK, tak jsme se konečně dostali dovnitř našeho ubytování a teď je čas na menší room tour. Tady máme koupelnu, tady je záchod, sprchový kout. Tady jsme v takový předchodbičce, tady jsou vchodové dveře a tady máme naši ložnici. Z této chodbičky se dostaneme do takového společného prostoru, tady je... Jestli nevšimejte asi vědra mnohy, je tady strašně vědro. Obývák, tady je... Tady kuchyň, ta je hrozně hezká, to se mi líbí. Hezká. Tady jsou takový prosklený dveře, tady je komnata naší princezny. Ukaž jim to hlavní. Pojďte. Dobré ráno! Kurva. Nevejdem se tam, ale... Můžete nahlédnout. Vyrážíme na výlet. Andrá strašně zdržovala, ale nakonec jsme se dostali ven. Překecávali jsme... Já nevím, prosím, ven se aklimatizovat a oni otevří okna a aklimatizujte vyděch. A já... Dali jsme si drinky, každý stojí asi 10 Eček, nějak tak. A Andrá si dala mojito, který je absolutně nechutná. Ale to je kvůli tomu, že prostě ona neví, co je dobrý drink, protože to mojito jsme... Piva. To mojito jsme zkoušeli jak já, tak i tady kolega a je to fakt dobrý mojito. Ne, ale já jsem jenom říkala, že se nejsem jistá, jestli... Malem se pozvracela do toho pohárku. Ty jsi přišla hrát s kamením? Mušličkama. Dívka, co si hraje s mušličkama?
the following day. My jsme teď stali, mezi tím Andrea už tady pochodila celou Marseille, ale... Je 12, jo? 12, ale my jsme rádi, že ji máme takhle vychovanou holku naši. Dneska je v plánu asi nějaká pláž, která je tady někde blízko. Dorazili jsme koloběžkama. Ano. Koloběžkama jsme dorazili až na naši velmi, velmi soukromou, nepřelidněnou pláž. Ta-ra-ta-ta-tam. Ta-ta. Ta-ra-ram-tam-ta-ram. Nakonec jsme na můj popud vyrazili na druhou pláž, která, no, není to úplně pláž, jsou to spíš kameny, ale není tady tolik lidí a je to tady mnohem, mnohem hezčí. Koukej, tak je tady hezčí. Tam je takový ruský kolo, který předtím nefungovalo, ale už i to funguje, ale je tam hrozně moc lidí, takže tam nepůjdeme. Tak dobré ráno, my dneska vyrážíme na... No... Jsou 3 hodiny odpoledne. Dneska vyrážíme... Joj, to je sem. Daleko. Na Notre Dame de Garde, tak se to jmenovalo? Nevím. Tak to stoupání tady je docela brutální. Jdeme třeba 20 minut, jakože tenhle tady kopec. No to ne, 7. Je to extrémně, extrémně strmý. A všichni jsme se shodli, že bychom tady nechtěli bydlet. To není to nejhorší, ale je extrémně dusno a 30 stupňů. To je ono. Jsou 38, nenatáčně jsem nahej. Dorazili jsme nahoru. Bylo to hrozný, ale nakonec jsme to vyšli a je tady mega hezký výhled. To je šílený. To je někde v Číně. The next day. Tak dobré ráno, teď je kolik je hodin? 12.37. My dneska máme poslední den v Marseille, máme dneska v plánu takový výlet na... Friulské ostrovy. Na Friulské ostrovy, kam se nám už upřímně ani moc nechce, máme to zaplacený, takže tam jdeme. Včerejškem jsme oficiálně vyhodnotili Marseille jako nejhorší destinaci, kterou jsme kdy navštívili, ale trip je to hezký, jakože protože jsme tady spolu a hřeje nás láska a přátelství. Je to tak, ale nenávidíme to tak. Ale to město je extrémně, extrémně předražený. Já si myslím, že na to, kolik je mi let, tak už jsem jako viděl pár zemí a tohle je fakt nejpředraženější země, nebo ne země, ale jako město, kde jsem kdy byl. Uber půlhodinovej za půlhodinovou jízdu po nás chtěl 1700, což v Praze, jenom pro představu, taková půlhodinová jízda mě většinou vyjde tak na 400 až 500, což taky jako není málo, ale prostě 1700. 4 piva za 900, nevím, asi 30 korun. Prostě necelá tisícovka. Odporné. Centrum tady dost často smrdí jako chcanky. Není to tak hezký, aby to bylo takhle předražený. Ale to bych všechno jako ještě akceptoval. Ale lidi jsou tady, že největší čuráci, co jsem kdy potkal. Ale to není jako jedna zkušenost. To je prostě, že my, ať jsme v restauraci, ať jsme v obchoďáku, ať jsme kdekoliv, ať jsme na ulici, tak prostě všichni jsou tak strašně nepříjemní, všichni jsou strašně neochotní, všichni jsou prostě strašně rude. A já sám jako nemám rád stereotypy o zemích, ale strašně, strašně potvrzuju celý ten stereotyp o Francouzích, že jsou prostě hrozní. Mě to teď úplně zkazilo celý můj dojem o Francii na následující měsíce, možná léta, jako Francii nechci ani vidět. Takhle vypadá celý pobyt tady, jo? Ale mimochodem krásné narozeniny, doufám, že jsi to moc užil. Nejlepší dárek, že? Jsme si zase sedli klasicky na ty nejlepší možné místa. A jo, a proč jsem naplánoval takovouhle pláži na začátku? Všechno nejlepší. Dárky. To je tvůj dárek! Tak oficiálně jsme to oslavili, už je to promočený a můžeme domů. Ne, mě to proto teďka začíná na ruské, že teďka začíná oslava. Yeah.
Je 14:30, Luboš spí a my oslavujeme narozeniny. Mě by zajímalo, proč mi z hlavy vypadl střep. Proč mu vypadl střep z hlavy, vůbec netuším. Luboš spí tady. Dobrou, Lubí. Dobrou. Dobrou, Lubí. One dead to society later. Just landed in Praha. Historický okamžik, můj kufr vyjel hned jako druhej. Harry, to bude mít zase jako poslední. Jeden. Můj fialovej kufr. S vámi napište do komentáře, jestli si to je modrá nebo fialová. Je to fialová. Abych popřál ti květ v škůle, na stavbusu a do vázy kvít půdej, postav na kafe dva cukry.